Nazdar, vás vítám u dalšího dílu Crash Bandicoota, třetího dílu. Jdeme na třetí svět a jsem furt takový nachlazený, takže budu muset odkašlávat, bohužel to se mnou seklo po celý týden. Možná mi má přijet pošta, že to budu muset na chvilku stopňuť, ale doufám, že mi přijde přes natáčení, tak uvidíme. No, máme tady tento třetí svět, takže pojďme do něj rovnou, aby se nezdržovali. Někdo tam říká, že do toho mikrofonu řvu. Ano, řvu, protože jsem zvyklý na ten starý mikrofon. Na ten starý mikrofon to jsme museli vůbec řvat, aspoň aby vás bylo slyšet. A toto je nový mikrofon, takže jsem od něj trošku dál. Doufám, že to už nějak nekřičí. A máme tady nějakou ukázku. Táhni. Nějaký šmoula tam na nás vyskočil, vousatej. S turbanem na hlavě. Tak. Jsme v pravěku, nebo kde to jsme? No. Za chvilku budeme mít 1000 odběratelů, což je super. Tak asi to akorát zastavilo na 930 odběratelů. Takže já čekám, kdy těch posledních 70 odběratelů přibude. A to jenom díky vám to může přijít, protože to vy jakoby mě podporujete tím, že to rozesíláte třeba dál. A nebo třeba zajímu někoho na YouTube sám, jakoby. Já jsem to chtěl projít mezi, tak nic. Tak jsme přišli do ten život, který jsme tu měli. Hnedka na začátku. Hop. Byl jsem si ráno pro skorejčko, pro to nový, na 251, kde má být hra Van Helsing 1. Bohužel ještě ho nemají, takže jsem pěkně asranej, protože jsem si to chtěl zahrát. Mám jenom dvojku, kterou jsem si včera koupil na Steamu za 105 korun, neboli 3 eura 77 centů, nebo jak tak to bylo. No a ještě jsem se hrát tu jedničku a bohužel ta jednička ještě není, protože skorečko není. Takže buď bude dneska odpoledne nebo zítra. To už mě nasralo. No. Byli smutní z toho, myslím, dva lidi, nebo to, jak jsem ukončil Jurský park. Musel jsem to vysvětlit trošku ještě víc do komentářů, že už to není takový, jaký to bývá, ale jako neříkám, že se tomu nevrátím, ale už to chce takovou pauzu, protože už je to takový to, že tam dělám to samý dokola, už to není takový vtipný. Úplně první díl Jurského parku má 22 000 zhlédnutí, což je ve skutečnosti, ani ve skutečnosti nevím, kdo to všechno viděl, protože jako, když mám 930 odběratelů a bylo to 22 000, museli nějací ti, kteří nevěděli, co tam dělat a tak, že? Ale jako, je to nejsledovanější let's play na mém kanále, protože druhý díly a tak mají přes 10 000 zhlédnutí a všechno. A díky tady té hře jsem se trošku dostal i na ten vrchol těchto odběratelů, co mám zatím. Protože ne každého baví tyto hry. Ale vypadá to, že to asi zaujmulo hodně lidí, kteří si mě našli, nebo kteří jsem takhle zaujmul na YouTube tím, že se mi třeba na mě jednou podívali. No a bohužel jsem to teďka musel nahradit, protože už to fakt nebývávalo takový, jaký to bývávalo. Protože už jsem tam vyzkoušel úplně všechno. A už nevím, co bych tam jako dával. Vím, že jednoho dinosaura jsem tam nedal, je to Allosaurus, myslím, že jsem tam neměl Allosaura. A pokud měl, tak jenom jednou. A i Brachiosaura už jsem vám tam dal, vy jste ho chtěli právě. Tak je to takový, že už jsem tam to, já už vím asi maximálně, co bych natočil. Myslím, že to bych mohl natáčet takový ten, ty mise, takový ty, jak máte za úkol tam pozabíjet takový ty masožravce, nebo zachránit lidi a tak, víte? No. Tak to bych maximálně mohl ještě natočit, protože to, co se ještě neviděli. Takže to maximálně to tam ještě nebyl, což je nový takový. Ano, povedlo se to znova. Taková vychytávka v tom Crashovi, který mě napadl, když jsem to hrál jako malý harant ještě. Ale bohužel tam ten dinosaurus teďka bude, no. No. Teďka místo toho Jurského parku natáčím SimCity. Někteří z toho nejsou moc odvaření, ale mě ta hra jako přišla dobrá natáčení, baví mě. Je to prostě na způsob, že prostě já nezaujmu všechny, jako někteří to budou nemají, nebo nebudou mít rádi a druzí to třeba budou úplně milovat, tak uvidíme, no. Uvidíme, jak se to chytne. Plánuju to natočit teďka nějaký ten SimCity. Plánuju vydat nějaký
to videa teďka vícekrát, protože to, mám teďka trošku více času, ale teďka jak jsem nemocný, jak to je, ještě, tam je voda, NEIN, FALL, nechci vodu, nesnáším. Já, jo, jako vodu, bábra, to je sprchu, ne, neříkejte, že smrdím, ale jako, nesnáším tady ty vodový mise v tým Crashovi, to úplně nesnáším. Dneska by mi měla přijít další hra na PlayStation 2. A to je Crash Nitro Kart, jedna z mých zase oblíbených her. Já jsem prostě ujetej na Crashi, já jsem to prostě jako malý hrál strašně moc rád. A je to prostě taková moje nejoblíbenější hra asi ze všech PlayStationových her. Počítačových je to asi Stalker. Stalker Call of Pripyat. Call of Pripyat. Nejlepší je to, že od Call of Duty 4, kde tam byla mise z Černobylu a Pripyatu, tak jsem na ní strašně ujetej, na ten Pripyat a všechno, na ten Černobyl. A zjišťoval jsem si tolik informací, tolik mě to zaujmulo, tolik her jsem hrál v tým jakoby Černobyl a tak. Například Stalker Shadow of Černobyl, Stalker Call of Pripyat, Stalker, úplně ten první díl jsem hrál, to je Stalker, hej, počkej, jsem na ten úplně první díl. Stalker, no, nevím, teďka si můžu vzpomenout. Sakra, hej, teďka nevím. Ale vím, že tam byl ten postava, počkej, teďka Straka, nebo počkej, jak to, nebo hej, počkej, teďka si můžu. Já už jsem to tak dlouho nehrál tu jedničku, že si to prostě nepamatuju. Ale Call of Pripyat jsem hrál hodněkrát, myslím pětkrát jsem ju hrál a furt mě nepřestává bavit, je to prostě taková moje jedna z oblíbených her. No. Já se zakecal, už jsme skoro na konci, vidíte. Dneska mám o čem povídat. No. Tak já jsem trošku bouchl do mikrofonu. No je to takový. Pomoc! Ne, teď jsem to posral. Teď jsem to dosral, protože jsem se ani něčím zamyslel. Tak, pojď. Ne. Tak. Ještě plánuju dneska natáčet League of Legends, protože... Ale bohužel nefungují servery, nebo co mi to píše, že jsem se nemohl připojit k serveru. Tak se nejsou to natáčím Crasha, takže uvidíme, jestli potom to... Up! Já jsem se točil, já jsem dával čtvereček, nebo jedničku spíš na Gameboyu a počítaču. Uvidíme, jestli ty servery už půjdou po tímto, jak natočím tento Crasha. Já jsem si natočil vodu, já jsem magor. Já tady mám jenom trošičku vody. A hlavně, že mám sucho v krku a nenatočil jsem si vodu. To je super. Já se budu muset pak stopnout a skočit pro vodu, když tak. Mám právě odkrytý jedno ucho, kdyby náhodou zvonila pošta, abych slyšel. No fakt, že mi to dneska přijde, já jsem na to strašně natěšený, že prostě jsem tu hru dlouho nehrál a... Já už to konečně zahraju, já se po dlouhé době, jaj! Tak, checkpoint, super, máme rybičku. Tak. Tak, hop. Pom. Už by se mohli být na konci někde, že jo? Fak. Dobrý. To by jsme dali. No. Přemýšlel jsem právě, jestli mám tento rok jezdit na pražský Krafkon do Modré Škody. Protože jako... musel bych si zaplatit lístek jako ten, že divák a... Lísek stojí přibližně 1100 korun a já samozřejmě peníze moc nemám, protože jsem je utratil už za něco jiného, co jsem si jakoby sám nadělal po stromeček na Vánoce. Za druhé bych neměl u koho spát a za třetí asi bych neměl ještě peníze na jídlo. Takže asi na tento Krafkon bohužel nepojedu. Pokud by mě někdo zaplatil večeřu, nocleh a jí. A i vstupenky, tak klidně pojedu, já ji nenamítám, že jo, já ji nenamítám. Chtěl jsem se setkat se Stejkem a s Chrisem Bordáčem a s ostatníma youtuberama, kterým jsem tam takhle krásně povídal minulý rok.
Bohužel mi tomu brání finance, no bohužel. A já jsem přemýšlel, jestli tam právě jet a počítal jsem prachy a ne, nevyšlo to, no. Tak, hop. Sakra. Tady, já nesnáším, nesnáším, když to musím hrát na, na těch, na, na šipkách, protože to je takový, no, nedá se to moc ovládat, já se spíš zvyklad na joystick, že to hraju právě na PlayStationu na joysticku. No ale joystick nefunguje. Tak, nein, tam, dobrý. Tak a přemýšlím, ne, není tady nikde skákající bedna, by se mi hodilo. Mám nějakou rýmu, mám nějakou rýmu. Se za chvilku budu muset vyfapovat nos. Hop. Trošku to necháme opojit, hop. Hop. No já si budu muset asi použít můj kapesňák, takže moment, hned tu budu. Fuck. Kurva, co jsem to udělal, já jsem chtěl zmáčknout pauzu na tým nahrávaču a ne výli z toho. No aspoň, že jsem byl na začátku. OK, to byl první fail, tak hned tu budu. OK, takže jdeme úplně znova. Takže, hop, počkat, jo. Já vlastně, když to mám na ploše na tým nahrávaču, tak se mi to hodí dopředu. OK. Tak jo, tak, ale nebychom tak zase daleko, takže pohoda, to projdeme hnedka se. Máme 40 život, to se nám bude hodit do těch, do bossových těch misí. Například u Engina, to je taková ta svině robotická, která tam má dvě jakoby stá... tam... To prostě dvakrát se tam prostě oživí a rozjebe vás tam. Tak. No vypadni. To prdele! Ty hnědá sračko! Tak. To uděláme teda v začátku. Bohužel. Já jsem šťastný díky tomu. Nože. Natáčíme 12 minut a půl. Takže zatím to vychází do těch takových těch časových poměrů. Zatím to není hodinový. A tím je to super. Hop. A je tu opicu. Musím sejmout. Hop. Ani. Hop, dohoř, no tak pojď. Ale checkpoint, konečně. Hop. A ježišmarja, jsou ty. Leva, jak bych tomu řekl, no pro... A to jsem jak udělal. Víš, jen zmáčkl, víš, zmáčkl. Jenom mám ty. Mám jenom ty. Lol. Jak to, že padá, když držím šipky? To musím udělat nějak profesionálněji. Dáni. Tak, bum. Tak. Tak jdem. Musíme toto prolíst. Padni. Hop. A byli jsme na druhé straně, což je super. Hop. Jablíčka, pak zdraví, vitamin C a pak zdechneme na, na převitaminování. Pojdem do bonusu. Pojdem do bonusu, říkám. A uvidíme, jestli to zvládnu. Doufám, že jo. To je aspoň hudba, vole. Takový reperská z Egypta normálně. Představte si, Egypťané grepuje. To by bylo. Jo, včera jsem prodal 50 velbloudů a pak jsem si na to koupil 10 manželek. Jo. Počkejte, Arábie. A to je jedno. A i v Egyptu to je takhle. Někdy. Hop. Kur! Já se teďka soustředil, jsem chtěl vyskočit na ty horní bedny. Jaj. Nevadí. A zase reperská hudba. Včera jsem prodal 4 velbloudy a pak se si za ně koupil 4 manželky a jedeme do postele a pak tam dáme kraviny. Hrajeme na PlayStationu, hry na PlayStation 1. Yeah, jako já. Ale já mám emulátor, já to hraju na notebooku, já jsem vyspělejší. A teď mě všichni budou psát, ne, ty vyspělejší nejsi, protože já mám PlayStation 4.
která je napodobení na PlayStation jedničky. Kurva. Hep, jste mi to trošku ujelo, to sprostý slovo. Už jsem nechtěl spadnout, nechtěl jsem spadnout. To musím zničit. Tak. Je to musím zničit takhle, hop. Tak. Hop. A no, už myslím, že se spadnu zase. Už jsem sám zlakol. Tak, Borus máme za sebou. Rapperský písničky z Egypta máme taky za sebou, kde jsem málem spadl. Vidíte, jak stojím na kraju, jak vidíte ze vzduchu. Ravy Copperfield. Tak, vypadni. Tak, tady to takhle prolezem. Tady to prolezem. Job. Musí poškrabat na nose. Ano, takhle se škrabe brum na nose. Tak, tady máme TNTčko. TNTčko odbouchneme. A ty pojď sem. Tak. Tak. Víte, jak si dostal svegerský na koberec? Takhle. Jej. Ježmar, tady teda opica, vypadni. Tam kam letěl s kamarády. Tak si dáme... Nedáme si challenge. Já víc, co jsem to... Já víc, co jsem to udělal, jako. Já jsem to prostě normálně to... Už jsem psal jako, že do začátku úplně a to by bylo jak překvapení. Že to vypadalo začátku, to vypadalo tady ten checkpoint někde začátku. Tak TNTčko, a ty pojď sem. Jo, ojedeme koberec, tak. A to se mi povedlo s tím koberecem. Tak tam se mi taky nepovedlo. To se mi taky nepovedlo, pojď sem! Bože, jsem vůl. Proč já takový kraviny? Proč já takový kraviny? Jaj. Tak. Svegerský se zase dostal na koberec, takže nemusíte říkat, že jsem... A to co bylo? Co se jako ty vole, Ježíš Maria, tak strašně svědí noc, já nevím proč. Padni. Se musím ještě nasnídat, je teprve 11 hodin a já jsem ještě nesnídal. Ježíš Maria, to je teprve třetí level, že vlastně, já ještě tam mám 2 plus bossa. Ježíš Maria, to bude jak dlouhý, video. Bože, já si ten nos snad nechám vyříznout, nebo já nevím. Bože, a... Ne, ne! Páni. Když musím dát bacha. Tak, zvládl jsem to. Pro. To je takhle to vypadá, když hrajete Crasha Bandicoota od 6 let, což je asi 13 let. No, 13 let, když si ho hraju od 6 let, tak už je to 13 let, co ho hraju. Takže bacha na mě. Vypadá to, že to ale neumím, ale já to jenom tak dělám, víte? Já nechci být takovej až pro, aby se tady vám vysmíval, že vy to neumíte, táhni. Táhni. Tak. Jak to tady je? Tak? Jo, takhle, on teďka se odboukne ten opičák. Táhni. Tak. Ježmarja, to je dos! Zasraj! Bože. Tak. Tak. Jsem opatrně, abych nespadl nějakým zátračným způsobem. Táhni. Pojď sem. Už jsme na konci, máme diamant. Jdem. Já se teda napiju aspoň, tady jde trošky vody. Tak. Pak budeme mít bossa Entropyho. Což je hodinář, mu říkám hodinář. To je co? To jsou závody a toto. No to je lepší. Ale ty závody si dáme. Motorky. Tady je jeden skrytý level, to vím. Tady je skrytý level a jsou to taková značka mimozemšťanů. Tak a... Já do ní nechci narazit, protože pak by se nedostali zpátky, museli byste do Warbroomu.
Já to chci co nejrychleji natočit, protože nechci mít ten let's play hodinovej. Hop! Půni! Fuck! Mále si na mě spadl, kamaráde. Myslím, že by mě ale nezabil, to je jedno, ale. Tady je tam mačka, vidíte ju, vidíte ju, dobrý. Mohli jste ho vidět, když tak si přetočte zpátky video. Uhni! Sračky! Ajdilovi! Ajdilovi! Moří! S nagilovanýma vlasama nahoru a já mám co říkat, já nosím ješka. Nagilovanýho. Tak. Ten pátý, to by se mohl ještě dát, pokud tady někde bude turbo. Tak by se možná mohl předhnat nějaký, tady je turbo. Hop! Guhni, počkej kamaráde, kamaráde počkej, jenom počkej, já si tě doženu, au! Ještě to možná dám, jsem třetí, ještě dva jsou přede mnou. Tak pojď. Hop! Hop! Tak, a ještě ten poslední, pojď! Pojď! Já to vezmu s kratkou za policajním autem. A tak ne, tam už je konec, ne? Ne, já jsem nevzal ten turbo! Tam už je konec, ne? Na chvilku to uvidíme. Pojď! Já! Pojď, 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 pojď! Pojď! Dobrý, jsme první! To vzdáme, to už dáme, pokud nespadneme do díry nebo někam. Nebo do něčí díry. You know what I mean? Dobrý, jsme první. Tak to bylo takový svegerský hnedka na poprvé, takže to by se měli. Takže jsme zase zkrátili čas, co jsme ztratili v té 13. Jdem do 15. Hop. A to je double header, nebo jsou dvojhlaváci, nebo to jsou takový krásní obří, víte, s dvěma hlavama. Takový Kerberos bez jedné hlavy, víte? Tak, máme 41 život a pohoda. Tak si to dá někde aj pěkně obchcat, že to prostě obejdete. Si počkáme, hop. Čau. Tak. A toto je nejlepší, když na to skočíte a teď si tady vyfapujete na těch bednách. Pojď. Voj. Ještě jednou. Ještě. A tak už asi ne. Star. Co je to za žábu, nějaká zhulená zelená? Teď si to já myslím obchcat. Tak tady ne, ale tady, toto je dobrý. Čau. Tak, tady to takhle obchčijem. Čau. Nemusíte ani přeskakovat ty obry. Je to takový dobrá obchcávka. Tak toto se naučíte za tu dobu, co hrajete ty kreše. Takový obchcávačky prostě. Tak, toto dáme. Tak nedáme, ale zase život! A lidi o něj přijdem, to je jedno. Ale tu bednu chcu. S jablkama. Tak. Ty vole, vidím, to vždycky šlo! Že by to na PC emulátory nešlo? Uvidíme, možná to dělám moc brzo. Ne, moc pozdě, takhle. Ukaž. Zkusíme ještě jednou. No a už to seru, nechci přijít do životy. Jistě, že mám jak nasráno, ale člověk nikdy neví, kdy je bude moc potřebovat. Fuck! Tak. Už na to seru. Neseru. Víš, že znáte, já se nikdy nechám. Já se nikdy nevzdám. Tak. To bedna přičtěte. Ano, přičte. Hop. Čau. To je dobrý, že tam můžete obejít. Buď je to chyba v mapě, anebo je to takový schválně. Že to můžete obejít. A jedna bedna mě je zabije. Hop. Tam tu bednu teda se mění chcu pod tím TNTčkem, ne? Že ne? Fak.
Já jsem ale chtěl jít pryč. Ježíš, ne, špatně, je to ten tečko, mi to asi bude chtít pokusit. Já už vím, kde dělám tu chybu, já to dělám moc brzo, pozdě. Jaj. Já vám to ukážu, jak to udělat. Tak, krásně. Tak. Tak, takhle obserem, hop. Wood? OK. Tak neobserem. Ježišmarja, už to chci projít. Tak já jdu. Tak. Tak asi počkám, až bouchne, tak, dar. Tam! Mě to natočil samo! Bože, já už jí tam rage u té hry. Vrací se mi dětství. Já už nebudu dělat trole, já zapnu tu obrazovku a... A je to vyřešený. Sakra! Tu obrazovku jsem ještě nezapl. Teď jsem ji zapl, teď ji zapínám. OK. Pojď. Hop. Hop. Ano, já jsem takový pro, že vím přesně, kudy mám chodit bez obrazovky, víte? Fuck. Bude, aspoň to nezabilo. Mohla by přijít už ta pošta. Já se na ten balík těším. Pojď budu mít co hrát. Tak, teď jsem to zapl, tak pojď. Ano. Tu bednu chci. Ale to jablko se nevzal. Takže účel... DALELE! Hele, ta hra je na mě tak hodná, že už mě dal umbakarnu. Ach jo. Fuck! Aspoň žiju. Ta obrazovka je ještě taková zasraná, víte, já přesně trošku nevidím. Takže se nedivte, že to trošku failím, no. Ne, já se nebudu vymlouvat, já to seru. Tak. Jdem. Ježišmarja, víc jsem se točil! Jež do prdele hra! To je asi největší failovej díl. Už tady skáču přes 7 minut. Takže jako... Našeď. Fuck the system. YOLO svek. Tak. Je to odbouchnu, hop. On se na té šipkách strašně blbě hraje, protože vy můžete jenom... Vy musíte držet dvě tlačítka, aby se šli šikmo. A joysticku to stačí jenom držet, že? Takže tady to musíte držet zmáčknout a ty prsty jako začnou bolet. Lalalal. Dobrý, dal jsem to. Hop. Tam je checkpoint, hurá. Já když mám, nesnáším ty šipky, tak strašně nesnáším. Já bych je umáně na těch ovláčích zakázal. Ani. Ani. Tak. Já máme checkpoint, jdeme do checkpointu, na se aspoň naberem životy, které jsme ztratili. Tak. Tak. Hop. Hop. Tak, tady máme životek. Ja. A je to, máme jablíčka, ATNTčka, hop, hop.
Teď musíme udělat toto. Hop. Vezmeme si jablíčka, vykapeme sem, tady si vybereme ty bedny. Tady si pobereme ty bedničky. Hop, dobrý. Přesme tyto bedny. Hop, tady to odbouchneme. Říkáme si, jestli odbouchne i tu druhou, odbouchne. A teď musíme rychle. Stop! Říkal jsem rychle! Srežně. Srežně! Nevadí. Se tě napiju ještě, než tam doletí. Nem. Sirup, vole. Pomerančovej. To pijou jenom praví se vegeři. Tak, hop. A joleři. Tak. Hop. Tady to jablíčko tady přece nemůžu nechat. Tady bylo plýtvání potravin. Hop. Tak. Já jsem čekal, že to udělá. Já jsem čekal, že tam spadnu. Já jsem to jenom čekal. Já jsem vůl, ještě že se v tím bonusu neodečítají životy. No dělej. Já ty šipky tak nesnáším, proč to nejde předělat na joystick? Hele. Hele, vidím poštu, jak tam jede. Takže možná chvilku nám je budou zvonit, za chvilku to budou se stopovat. Doufám, že mi ty vole přivedou tu hru, já jsem je to objednal jako ve středu, už je pátek, jsem nemocnej doma. Nudím se tu, natáčel jsem, takže jako mohli by mi tu hru už přivést, aby se mohl hrát. Ty vole, to jaká bude asi nostalgie. Ta hra sice není tak stará jako Crash Team Racy, ty první díly, ale je to furt taková ta moje srdcovka. Pojď rychle. Dobrý. Hop. Já nejsem oblečený, ale já mám na sobě trenky a tričko. Nebo spíš trenky na spaní a tričko. A ponožky. Si budu muset hodit asi jenom kalhoty, dobrý. A 300 to stálo, i s poštovným, jako představte si, že já i PlayStationový hry teďka stojí tak hrozně drahý. Až na dvojku. Táhni. No doufám, že mi to vezou, jako, nech to nasranej. Viděl jsem poštu, který jela po silnici na sídliště, tak uvidíme, no. Poprčí, že to jsem nestihl. Vypadně, jak jsou ten diamant. Tak. A to jak jako? To jako jak jako? Svině. Táhni. Tak. Tak, máš to. Tam už vidím konec, hurá! V této hře, nebo v této misi jsme vydrželi tak 15 minut. Tak. Dobrý, už jsem se lekl, že to... Tak, to dáme. Tak. Bum! Tanka. A teďka máme bossa! Bossa, konečně. Entropyho. Tak, dotancuj a pojď na Entropyho. Tak, nezdržujem, jedem. Pojď, já chci ten dlouhý ten točák. OK, tak jdem, pojď. Tak, se musím teďka soustředit. Tak,
No to je účelem tohoto bossa, jenom takhle prostě přeskákat a uhýbat. To pojď. No tak postav tu cestičku a jdem. Tak, ještě poslední život má. Teďka musím vydat a to nesmím posrat. To bych byl pěkně naštvaný. Hop. Tak pojď. Tak, postav tu cestu. A jak spadne, už to vidím, nebo mi vymaže. Dobrý! Ali jsme to. Je! OK. Máme to hotový. Krásný čas na Let's Play 35 minut. Nechci tě slyšet. Tak, a ani ta pošta ještě nezapomněla, takže jsme nerušili moc. Tak jo. Takže... Já doufám, že vás toto video bavilo, že dáte like, koment, odběr, že mi doporučíte svým kamarádům a příbuzným a dalším lidem. Tak jo, takže já se s vámi loučím a uvidíme se u dalších videí. Takže se mějte a čau čau.